Bam, takže OK, už jsme tady skoro u té pláže, nebo co, protože u moře. A nedělal si zase srandu, teďkon tady za mnou půl kiláku, normálně tady zlítlo obrovský letadlo. Takže tady prostě ještě letiště k tomu. Ale na to letiště asi nepůjdu. Jinak jako nevím proč, ale tady se normálně se cítím bezpečnější, než prostě někde v Česku. Nevím, prostě tady to je taky klidnější. A zase se tady cítím mokrejší, protože je strašně blbý cesty. Koukejte. Samá voda, ty vole, samá voda. Ještě se teď šel přes nějaký pole a tam to mají úplně mokrý. Wow, co to je tady to? Nějaký nákladní prostor, nebo co to je? What the fuck? Vy na to s takom blbě vidíte, ale tady jsou lodě, auto, divný barák. OK. Já nevím, jestli se vůbec jak k tomu moři dá dostat. Takže až budu úplně do toho, tak se ozvu. Zatím čau.